Dvě několikametrové sochy složené z trupů stíhaček, Spitfire a motýlích křídel mají už za necelé dva měsíce zdobit fasádu obchodního domu Máj na Pražské národní třídě. Památkářům se návrh sochaře Davida Černého ovšem nelíbí. Diskuze o tom, jak odvážní mohou být umělci ve veřejném prostoru, anebo jak opatrně mají našlapovat v okolí památek, se vedou pokaždé, když k nějakému zásahu nebo řekněme obměně v centrech měst dochází. Dostaneme se k tomu i tady v událostech, komentářích. Kurátorka umění ve veřejném prostoru Galerie hlavního města Prahy Marie Foltýnová. Dobrý večer. Dobrý večer. Sochař David Černý. Dobrý večer. Dobrý večer. Oba vás vítám, děkuji, že jste přišli, paní Foltýnová. Je dobře, když umění budí kontroverze, debaty, zájem? Samozřejmě, to je role umění, budit nějaké kontroverze, nějaké myšlenky, něco vyjadřovat, protože když toto nemá a to tomu chybí, tak to není pak umění. A je u toho, u těchto debat, u těch kontroverzí často jméno Davida Černého? Tak myslím si, že to není jediný případ, který budí případné nějaké kontroverze, jak to nazýváte, ale já bych řekla, že v tomto případě to není ani tak kontroverze, která se v té kritice umístění těchto plánovaných objektů na fasádu obchodního domu Máj objevuje. A co to tedy je? Já si myslím, že je to spíš nejasnost záměru nebo dokonce ještě vlastně jako úplně neúplně vyjasněný koncept, který by tam měl být a v souvislosti s obchodním domem Máj, který sám o sobě je kulturní památka a je samostatné umělecké architektonické dílo, tak jestli je nutné k němu ještě přidávat další vrstvu. Davide, nemáte jasno? Nebo mě by zajímalo, jak soudružka Faltýnková chce kritizovat něco. Dobře, vyjasníme si jednu věc. Předpokládám, že členkou komunistické strany Čech a Moravy nejste. Nikdy jsem nebyla. Paní Faltýnková není soudružka, protože... Mě strašně připomíná moji bohužel komunistickou učitelku z základní školy. Já se za to mluvám. Máte vyjasněno? Tak. Já vyjasněno mám, ale mě by zajímalo, jestli když teda paní tady z Faltýnková... Faltýnová tu sochu ani neviděla, tak jak může ona kritizovat něco, co zatím neexistuje? To je strašně zvláštní. Mě hrozně baví to, že vždycky jakoby se, já jsem připojovaný k tomu, že jsem kontroverzní a provokativní a já nevím, jako... A vás vždycky... to netěší? Já jsem to nikdy v životě o sobě neřekl. V životě. Já dělám sochy, které mě baví dělat, dělám je s plným nasazením, s plným úsilím, dělám je mnoho let, dělám je s největší možnou zodpovědností. Dokonce bych řekl, že chci, ale jakýsi úspěch nebo jakýsi ocenění jsem za svůj život dokonce i si ho všiml. A tady paní Faltýnková mě říká, že je to nevyjasněné a mluví o něčem, co vůbec neví. Protože mluvím to nikdy neviděla. Takže to je strašidelně zvláštní. A k tomu bych se ještě dodal zajímavá věc. Obchodní dům Máj, který dnes je vyhlášen jako kulturní památka. Je to památka? Ale... Je to památka, protože byl vyhlášen jako památka. První věc. Já jsem samozřejmě předtím, než jsem ten záměr vůbec nad ním uvažoval, tak jsem ho nejdřív šel skonzultovat s autorama té stavby. Protože ty samozřejmě respektuju nejvíce. Takže s Johnny Eislerem a s Martinem Reinišem obom jsem ten návrh ukázal. Johnny Eisler řekl, že to je pěkný, že se mu to líbí, že s tím souhlasí. Dokonce k tomu dal nějaký tuším písemný souhlas, stejně jako Martin Reiniš, který to komentoval slovy probůh, konečně ten barák k něčemu bude vypadat. To je první věc. Druhá věc, kterou bych rád ještě jako uvedl na pravou míru, je říkat tomu ozdobí. Já doufám, že jenom nezdobím. Já myslím, že dělám sochy, které jiní nazývají kontroverzní. Já netvrdím, že jsou kontroverzní. Myslím si, že jsou to sochy nebo objekty nebo díla, která dost často o něčem hovoří. Stejně jako tato instalace o něčem zcela konkrétním hovoří. A já bych rád, aby jsme si o té instalaci, protože opravdu o něčem hovoří, promluvili o tom, až to bude instalováno. Je to instalováno a povoleno dočasně, je to povoleno na jeden rok, takže v tu chvíli, když to už je tam definitivní, bude... potvrzujete, že je tam na ten rok to dočasné. Na rok je povolení od památkářů. Na rok to tam bude instalováno a po roce samozřejmě se to bude moct bez problému sundat. Je to úplně v klidu. Pani
Foltinová, na základě čeho říkáte, že to je nevyjasněné? Když David říká, nikdo to neviděl ještě. Tak já nehodnotím, jak můžete vidět, že to je nevyjasněné? Vy jste teď právě říkal, že to je nevyjasněné. David, teď mluví paní Foltinová. Já nehodnotím formu, ale je uvedeno, že tyto modely Spitfireů, z nich zůstává jenom tvar trupu a jejich křídla jsou nahrazena motýlými křídly. Z blíže neurčených důvodů jsou v duhové barvě, opět z blíže nějakých nevysvětlených důvodů, ale hlavně, že je to připomínka 75. výročí založení NATO a 25. výročí vstoupení naší republiky do NATO. Tam já nevidím absolutně žádnou souvislost s národní třídou a dokonce ani s obchodním domem Máj. No dobře, a kde se to vyslyšela, by mě zajímalo. Já jsem vám to říkal. Ne, pardon, mě by to zajímalo. Kde paní Faltinková tady tu informaci získala? Já jsem k této instalaci zatím nevydal žádné rezumé. Vůbec žádné. Takže vy si něco vycucáváte z prstu. Já tomu rozumím, ne, to je odůvodnění odborné organizace Institutu plánování a rozvoje, který se k tomu také vyjadřoval a toto odůvodnění tímto způsobem zveřejnil. No ale to neruší tu výhradu, že jste to neviděla, tak na základě čeho to takto hodnotí? A nebylo by lepší to vidět, Davide? Nepochybně by to bylo lepší. Počkejte si, nebude to dlouho. A musíme čekat? Máme-li se o tom diskutovat, tak já bych rád ukázal hotové dílo. Já nepouštím jaksi nikoho do svého ateliéru. Věci představuju, když jsou hotové. Je spousta mých kolegů, kteří velmi rádi ukazují průběh vernisáže, popřípadě průběh tvorby. Já to nejsem, já ukazuju věci hotové, tak bych s dovolením počkal, to je přeci správné. Vy taky chodíte do studia v kvádru a nechodíte sem ve spodním prádle, protože se dooblékněte. Taky no ne, byste mohl přijít ve spodním prádle, nebyl by to problém samozřejmě. Říkal byste, že jste dvakrát nestihl. To se asi nedělá, ale neznamená, že vy nemůžete svoji práci ukázat. Že jo? Až bude hotová. Je ale trošku problém, protože pokud žádáte o povolení určitého objektu do veřejného prostoru, tak v podstatě v každé fázi toho schvalování musíte představovat ten projekt tak, jak má vypadat a není možné, abyste vlastně ho předem nepředstavil těm schvalovacím orgánům. Jo, a proč to není možné? Protože prostě zkrátka k tomu máme takové zákony a předpisy. A my nemáme žádné zákony, že na soukromém majetku si nemůžu přidělat sochu. Ten zákon ne, vy byste ho velmi ráda, protože jak si ten soudružský komunistický způsob komunikace. I když a je to kulturní památka, ta kulturní památka, památky nějakou ochranu prostě mají. Určitě ano. A asi to je v pořádku. Máte naprosto pravdu. Pokud má někdo rozhodovat o té ochraně, a pokud má rozhodovat, jestli to dílo je adekvátní a je vhodně umístěné, nebo jako má. Tak to nejste vy, ale autor. Ne, a to máte není tu smůlu. Vůbec pravda, tak je to památkový úřad. Ano, de jure je to památkový úřad. Odbor památkové péče. De jure a ten musí rozhodovat na základě nějakého předloženého návrhu, který vy pak musíte zase realizovat. De jure, ano. Pro mě bohužel váš názor je zcela nepodstatný. Já se omlouvám. Ale já vám A názor, který mě zajímá, je samozřejmě názor autorů stavby. Hmm. A ten názor autorů stavby, ten jsem si předem obešel. Pani Faltinová, když je tam tohleto, autoři stavby souhlasí. Je to v centru Prahy. V případě kulturní památky není úplně relevantní. Láká to pozornost. Já už teď spíš mířím k životu města. Láká to pozornost. Přiláká to návštěvníky. Lidi si to budou fotit. Praha bude mít něco zajímavého, originálního. To nejsou v žijícím městě důležité argumenty? Já si myslím, že několik metrů dál je tak taková to instalace, která tohle to splňuje, je od stejného autora, je velmi oblíbená, takže vlastně replikovat ji za rohem. A to žádná další tam být nemá už? Pohybujete se v místě křižovatky, kde, ano, to je instalace otáčející se kavky, hlavy kavky. Ale jako vlastně pořád nevidím důvod, proč bychom měli tuto pozornost upírat vlastně na křížení velmi rušné křižovatky, kterou už teďka momentálně národní a příkopy jsou a že vlastně tam už samo o sobě
ta stavba, která tam je a je ikonická a lidé ji znají prostě od roku 74 nebo 24, kdy byla otevřena, tak nemyslím si, že je nutné ji dotvořovat tímto způsobem. A vy jste ten arbitr, pardon, to mě by zajímalo. Vy jste arbitr, nebo ten autor má... Davide, vyměříte váš názor. Má cenu míchat dohromady něco moderního a něco, co je teď kulturní památku? Dává to vůbec smysl? V některém případě ano. Tam je samozřejmě jako zásadní otázka, jestli například obchodní dům Máj je tak zásadní kulturní památkou. Před těma 30 lety, protože si to pamatuju, tak samozřejmě se proti tomu relativně, jak bylo možné, protestovalo. Klub za Prahu, za Smrádlou, teda za klub za Prahu... Klub za Starou Prahu se to jmenuje. Pardon. Který bohužel zástupce měl dneska přijít, ale bál se, tak nedorazili. Tak ty tenkrát nepochybně protestovali stejně jako tehdejší prezident Klaus na úřadě, že chodili po těch chodbách a šoupali. Já si tam na váš názor. V čem je to zajímavé? Takže proč? Může to vytvářet nějaký kontrast, to je jedna věc. Ale já teď se znova nechci jako vůbec zabývat o tom, jestli je možné postavit sochu, která je z roku 2000, tuším, že 10 nebo kolik, vedle domu, který je z roku 1915. To snad jako řešit formu. Proč by nebylo možné postavit něco k něčemu, co je starší? Praha je fantastická tím, že vedle obecního domu secesního stojí gotická staroměstská věž. To je přeci brána. Pardon. To je přeci perfektní. No, to je na tom nejzajímavější. Ta Praha je zajímavá kontrastama architektury. Je fantastický, že stojí na nábřeží tančící dům od Franka Gehryho. Nebýt toho, že se zapšklíky se podařilo Václavovi Havlovi v roce 93 nebo 4 umlčet, tak by místo tančícího domu byla stále hnusná proluka. Maximálně a my bychom neměli jediný kus současné moderní architektury. Naštěstí zapšklíci většinou jako akorát křičí a nic nedokážou. Ono, když se zeptáte, co udělalo GMP za posledních 25 let, jako co instalovalo za moderní sochy v Praze, zeptejte se tady. Tak prosím paní. Krátkou reakci. Galerie hlavního města Prahy se zabývá především výstavní činností a instalace soch do veřejného prostoru musí souviset zároveň se zřizovatelem, to znamená s hlavním městem Prahou, a dokud my nevlastníme žádný pozemek, což galerie nevlastní, tak nemůžeme vlastně sami o sobě instalovat. A co tam děláte, prosím David vás. Černý, Marie Foltýnová, Davide, uvidíme až uvidíme. Vy jste nám to neukázal, tak uvidíme až uvidíme. Uvidíme až uvidíme. Děkuji vám za tuhle debatu v Událostech. Tak jo, díky. Shledanou. Klidný víkend přeju. Zpravodajství České televize je tu pro vás pořád. Naschledanou. Jděte do prdele.